Ano. Takže levá a plný plyn. A udr. Udr. A drž ho tady. Přistaneme výborně. A ještě jednou plnej. Ještě plnej, plnej. Drž ho. Drž ho. Levá, levá, levá. Musíš dát doleva. Jak tam nemáš tu levou, ty kormi, to, jak tam nemáš to kormidlo, tak on ti ne, se neotočí. Dívej. Dívej. Rube, tak ho drž, tak ho drž. A pořád, pořád tam máš tu levu. Klin, přidej, přidej. A ube, super. Výborně, drž ho tam. A teď to přistaň, přistaň. A zase levá a plnej. Výborně, haha, ube, ube, ube. Tak, drž ho, drž ho. Plnej. A levá, levá, levá. A čekej, čekej. Nemáš levý. A máš pravdu. A to je už pravdu. Tak už jdeme na přistání, jo? Pravdu, baterka. Už přistane. Tak, budeme vypínat. Já to tady napředlítneme přívač.